Často dostávám dotazy, jak fungovat s chytrou aplikací Rovi na chytrém trenažéru. Není to nic složitého, potřebujete k tomu hardware, což je buď tento trenažér, do kterého si upnete vlastní kolo, anebo takováhle celá chytrá mašina. Jakmile máte hardware, vytvoříte si na stránkách www.rovi.com svůj vlastní profil, stáhnete si aplikaci Rovi, ať už do tabletu, telefonu nebo počítače, a máte vlastně všechno, co potřebujete. Přijdete do té aplikace a v ní si vlastně nastavíte, na jakém trenažeru chcete jet, dá se to snadno změnit. Tady si můžu vybrat jeden nebo druhý, vybral jsem si ten, na kterém sedím, dám pokračovat, uložit a zavřít. A teď už tady máme nějakých 50 000 a víc tras s reálným videem z celého světa. Mám tady spoustu událostí, to znamená group rides, závody. Některé závody právě teď začínají, další začínají za 14 minut, za 3 hodiny nám tady začíná Czech Tour Virtual. Vidíte i kolik soupeřů na vás už čeká přihlášených na trati. A pak si můžete vybrat tréninky, pokud chcete něco specificky pro svůj vlastní tréninkový rozvoj. Jsou tady přednastavené typy tréninků, případně si můžete nadefinovat svůj vlastní. A já sám jezdím nejradši na trasách. A pokaždé vám tady nabídne nějaké aktuálně populární, nebo si vyberete dlouhou, krátkou, kopcovitou, rovinatou. A vyberme třeba tady tu Sicílii formou výšky. A v tuto chvíli vlastně se vám načítá, trvá to obvykle 10 až 15 vteřin trasa a za chviličku můžete vyrazit. Na trase vlastně uvidíte, kolik lidí s vámi zrovna v tu chvíli na trase je. Můžete s nimi závodit, pokud chcete, nebo jenom tak je předjíždět a nechat se předjíždět. A na obrazovce vidíte jak svoje vaty, tak svou tepovou frekvenci, kadenci, rychlost. Jo, tady vidíte vlastně na té dolní lince profil trati, kolik vás čeká převýšení, kolik máte za sebou, kolik lidí kde zrovna na té trati projíždí, i jejich výkony. To je asi vše, co potřebujete vědět, co se týká teorie. A teď už se jenom nebojte do toho pořádně šlápnout.